to děláš na hřišti, protože to vždycky. Jo. Není možný, to je úplně nějaký jiný semeno, ne? Travnatý. Tak máš, tak pojď se podívat tady, jak vidíš green, vole, tady je devítka nějakého sanctuary nebo estuary, nebo jak to znamená. Tady je tributary, sanctuary, estuary, 3 z devítky, jakoby 27 jmen. A ten míček je vždycky stejný těžký? No jasně, jo, to je všechno stejný. Akorát samozřejmě máš míček za 50 centů, máš míček za 5 dolarů, jak ty, jo. No tak vlastně v rotaci, jo. Ale ne ve váze, ve velikosti, ale prostě spíš v tom povrchu, jak to udělané, že letí prostě dál a jinak. No a tohle to máš green, vlastně poslední devítky, vlastně, to máš fairway, to se to a tady máš. No. Ty jo, to je luxus. Jak z nějakého filmu. Není možný, jo. Ty jezera udělaný. Já mu ta tráva je dobrá tady. To říkám, že takový trávník jsem v životě, když se to přechází.